kommst du denn her? Und so ein schickes Auto hast du. Mein Mädelchen. Entschuldige, ich muss wohl jetzt sie zu dir sagen, was? Lassen wir es beim Du, Mutter Carsten. Mein Gott, die Mädels vom Innenhof. Weißt du noch, wie ihr meine Birnen geklaut habt? Die besten Birnen der Welt. Kumpel, komm, trag das Gepäck auf Zimmer Nummer 1. Kann ich, Oma. Muss Mathematik arbeiten. Also los, trag das Gepäck hoch, sonst zeige ich dir, was Mathematik ist, ja? Ausnützergeneration. Bloß keinen Handgriff zu viel. Genau wie ihr. So, du komm ins Haus, mein Mädel. You let her pick the most expensive statue they had. Well, it's a good long-term investment, Julia. Oh, yes, George. But are we so sure that Aunt Clara is a sound art? We fooled her, haven't we? But she might be playing the same game. I doubt that auto races will appeal to Aunt Clara, but she'll take to you. Well, if all the proceeds are going to her Indian charity, she ought to go for it. Ma dove andiamo? Ci inseguiranno e ci arresteranno. Ah, tranquilla, è tutto previsto. La polizia di mezzo mondo mi è corsa dietro senza mai riuscire a prendermi. Pamelo, co se stalo? Je takový vedro, že se mi ten hever boří do silnice. Tohle. Jo, já myslela, že je to jenom držák. Přečti si návod. Vem, anky než mi zavřou. Mami. No jasně, zavezu. A děkuju vám. Bude to hotový. Už mám úpal. Už mluvíš jak JC. Proč seš tak protivnej? A nemluví. Řekni mi, co jsem ti kdy provedla. Řekni jedinou věc. O co jde? To víš ty, já to nechápu. Prachy má táta a ne já. Mohla vybrat mezi tunama peněz a jiným otcem. S největším potěšením bych byla chudá. Můžeme vybírat. Život si nevybíráš. Víš, co myslím? Mám tě litovat, že seš bohatá. A mám já litovat tebe, že seš chudej? Ne. Tak toho nech. Čeho? Jednáš se mnou jak s Ebotovou. A jak mám s tebou jednat? Jako kdysi. Prostě jak s Pem. A netvař si, jak kdybych ti přejela psa. Někdy se mi chce fakt brečet. Co si prohlíž? To je moje žena. Right up.
Thank you.